Jeden z nejkrásnějších darů, které mi Bůh dal, je, že mi dal zakusit setkání s jeho pohledem. Je to opravdu velké štěstí žít pod Božím pohledem, pod pohledem Otce. Všichni jsme poznačeni pohledy druhých lidí. Byli jsme utvářeni pohledy a nevždycky to byly pohledy pozitivní. Byly to pohledy, které o nás pochybovaly, nebo které jsme tak interpretovali a utvořili v nás obraz sebe sama, který je falešný. A když se setkáme s Božím pohledem, s pohledem nebeského Otce, to nám dává opravdu velkou svobodu. Osvobozuje nás to od všech ostatních pohledů. Už jsme dělali to cvičení vstoupit do sebe sama, jak nás Ježíš k tomu zve, když říká, tvůj otec je tam ve skrytu, on tě tam vidí. Pohled otce se nachází uvnitř nás, v naše vnitřní svatyni. A právě tam můžeme opravdu zůstávat v jeho přítomnosti. Když zůstanete ve mně a mé slova zůstanou ve vás, přijdu k vám a budu s vámi stolovat. Boží touhou je zůstávat v nás, abychom my zůstávali v něm, abychom byli utvářeni, proměňováni, osvobozováni jeho pohledem. Tereska říká, je tak sladké nazývat Boha svým otcem, protože on je jenom láska a milosrdenství. Pokaždé, když zakusíme, že jsme skrze pohled druhého člověka nějak poníženi, srazeni k zemi, ať už je to pohled otce, matky, profesorů, všech těch, kteří mají nad námi autoritu a kteří nás zranili, a pak nevíme, jak z toho vyjít ven. Pokaždé je potřeba vstoupit do vnitřní svatyně svého srdce, abychom objevili pohled nebeského Otce a zakusili, jak jsme milováni, jak jsme jedineční, jak jsme krásní pod jeho pohledem. Velice se mě dotkla jedna báseň, která říká, díváš se na mě a já se stávám krásnou. Ano, velice záleží, pod koho pohled se postavíme. Někdo řekl, postavte zrcadlo před sebe a tam najdete svého největšího nepřítele. Ano, my jsme si nepřijateli. Někdy nás nezraňuje jenom pohled druhých, ale i pohled, který máme my na sebe sama. To nás zraňuje také. Protože všechny ty zlé pohledy, které jsme přijali do sebe, tak se stávají naším nejhorším nepřítelem. Prosme tedy během tohoto týdne o tu milost, abychom se cvičili v tom vstoupit do pohledu Božího. Vzpomínám si na jednu mladou ženu, která říkala, že pokaždé, když jí zranilo nějaké slovo nebo pohled, tak se cítila tak nějak stažená do sebe a pak se obrátila a řekla, pane, ty mě miluješ. A vstoupila pod Boží pohled, který absorboval všechno to negativní. A postupně se ta žena jakoby vnitřně zbudovala, vstoupila do té slavné svobody Božích dětí, byla osvobozena. Tento něžný, milující pohled Otce, který se na nás dívá v pravdě, on nás nějak nepřeceňuje, jak říká svatý Pavel, nemyslete se o sebe víc, než je potřeba.
ale který má naději v nás, doufá v nás a vidí v nás to nádherné stvoření, tu bytost, kterou se staneme pod jeho pohledem, když se odevzdáme jeho lásce a milosrdenství.